Už příští měsíc se budeme moct dočkat hry Star Wars Jedi Survivor a v tomhle videu my si povíme všechno, co o hře zatím víme. Jako první bych zmínil, do jaké doby je hra zasazena. Hra se odehrává 5 let po událostech Star Wars Jedi Fallen Order, takže zhruba 10 let po událostech z filmu Star Wars Pomsta Sithů. Zároveň ve stejném období tak se odehrává i seriál Obi-Wan Kenobi, ale to, jestli bude mít Obi-Wan ve hře nějaké cameo nebo easter egg, zatím nevíme. Pokud si hru ale přeobjednáte, získáte oblečení, jako měl Obi-Wan Kenobi v seriálu, také je stejný světelný meč a blaster, který v seriálu používal. Za těch 5 let se toho hodně změnilo, a to platí i pro vedlejší postavy. Ze Siri se stala podle všeho nová knihovnice a snaží se informace, které dřív střežila knihovna řádu Jediů, držet co nejdál od Impéria. Co se týče Greeze, tak toho jsme v traileru bohužel neviděli, takže nevíme, jaký je jeho osud. Co ale s jistotou víme, takže jeho loď Stinger Mantis se ve hře vrátí. A o vedlejší postavě Merin tak zatím bohužel taky nic nevíme. Zatím to vypadá, že se původní banda tak trošku rozpadla a vy ze začátku hry se budete snažit s nima opět navázat kontakt. No a co se týče samotného Kala, tak z toho se za posledních 5 let z obyčejného padavana stal skutečný rytíř Jedi. Což nás ale přivádí k jeho schopnostem a jakým způsobem bude Kal s nepřáteli bojovat. V průběhu boje budete moct přepínat mezi formami boje se světelným mečem a to, jaký světelný meč nebo kolik jich můžete použít v boji. Vždycky budete moct přepínat mezi dvouma formama. Tím pádem třeba formu s jedním světelným mečem a potom formu s dvojitým světelným mečem. Což znamená, že můžete použít formu Jarkai pro použití dvou světelných mečů najednou. Tato forma vám sice umožní útočit rychleji, ale nebudete udělovat takové poškození, jako když budete mít v ruce jeden světelný meč, kde Kal používá formu Shicho a Niman. Dále Kal bude moc stejně jako v předchozím díle používat oboustranný světelný meč, kde používá formu Niman, který je ideální na větší množství nepřátelé vaší blízkosti nebo pro nepřátelé na větší vzdálenost. Čtvrtá varianta boje tak je se světelným mečem podobný tomu, co měl Kylo Ren. Zde budete používat formu Shicho a tímto světelným mečem budete dávat největší poškození, ale zároveň budete nejpomalejší. Poslední a pátá varianta souboje tak má kombinovat blaster se světelným mečem. O téhle variantě bohužel moc nevíme. No v podstatě vůbec nic o ní nevíme, jenom to, že budete kombinovat blaster a světelný meč. A ze začátku hry tak budete mít přístup rovnou k prvním třem formám boje. Takže budete moct použít jednoruční meč, oboustranný meč a nebo mít meč v každý ruce. Tohoto si budete moct různě kombinovat a přepínat. Co se týče světů, které budeme moct navštívit, tak máme potvrzenou zatím jenom jednu planetu, a tím je Kobo. Zatím ale víme, že by ty světy měly být daleko víc otevřenější a měly obsahovat daleko víc vedlejších aktivit, různých hádanek a různých sběratelských předmětů. Na rozdíl od předchozího dílu, který byl více lineární. Hra by měla obsahovat i chrámy, které budou sloužit čistě jako prostor pro hádanky, za které dostanete určité odměny, jako například oblečení, to jakou barvu bude mít váš světelný meč a tak podobně. A jelikož mají být světy daleko víc rozsáhlejší, automaticky se nabízí možnost po světě cestovat rychleji než pěšky. Hra vám nabídne různá zvířata, která si budete moct ochočit a cestovat na nich, nebo na nich dokonce i bojovat. Co ale nevíme, tak jestli si je budete moct brát i na další světy. A nebo v každém světě na vás budou čekat zvířata jiná. A nebo jestli budou jenom jednorázově. Jak říkám, tyhle ty informace bohužel zatím nevíme, ale zatím to vypadá, že pro každý svět budete mít zvířata jiná. Ve hře kromě zvířat vám budou pomáhat i vaši parťáci. Kromě velmi užitečného droida BD-1, který se vrací z předchozího dílu, se dočkáme v průběhu hry i lidského společníka. Ten by vám měl pomáhat v boji, podobně jak to dělala Elizabeth z BioShock Infinite. Otázkou je, jestli vás bude provázet celou hrou, anebo jen nějakou určitou chvilku. Ale zatím to vypadá, že se s tím setkáme jenom v určitý části příběhu. Hra by měla oproti předchozímu dílu nabídnout daleko větší možnost soubojů, větší a detailnější světy, více možností si upravovat vzhled vaší postavy, světelného meče, blástru a taky to, jak váš droid BD-1 bude vypadat. A díky tomu, že hra vychází jen na Xbox Series S a X, PlayStation 5, a počítače, tak se můžeme těšit i výraznému grafickému upgradeu. Hra totiž bude nabízet ray tracing, osvětlení a stíny, tím pádem nasvětlení scény v reálném čase.
A s tím, že hra nabídne dva grafické módy na konzolích, jeden z nich taky nativní rozlišení 4K při 30 FPS a druhý taky 1440p v upscalu při 60 FPS. Na tohle všechno a daleko víc se můžete těšit už 28. dubna. To, jestli se na hru těšíte, mi když tak můžete napsat dolů do komentářů. Já osobně se na tu hru neskutečně těším, plánuju o ní udělat několik videí, stejně jako Hogwarts Legacy, a doufám, že ta hra bude minimálně stejně dobrá, jako byla jednička. Zároveň opět můžete počítat s tím, že 27. tím pádem den před vydáním, tak tu hru budu streamovat na YouTube i na Twitchi a hned ten den zároveň bude i video. Tak, jsme na samotném závěru videa. Já vám opět moc poděkuju za sledování tohle videa, za sledování veškerých mých videí. Pro nový odběratele tak děkuju moc za odběr, doufám, že se vám tyhle ty videa budou líbit. Děkuju moc všem, jste naprosto boží. Já vám, že to říkám v každém videu, ale asi vám nebudu moc nikdy dostatečně poděkovat za to, jakou podporu mi dáváte. Tak jo, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a nech vás provází síla.